Tak utkání se nám opět hodnotí těžko. Dneska myslím, že jsme v fotbalově nepropadli, ale bohužel všichni víme, že to nestačí. Začali jsme, myslím si, hrát. Průběh zápasu byl dobrý z naší strany, bohužel já pak jsem udělal penaltu, která byla de facto úplně zničená. Takhle nás to provází už několik zápasů, že dostáváme hrozně lacený goly, my se na ty goly hrozně nadřeme, ale pak jsme se i tak vrátili zase do zápasu, vedli jsme 3-1, bohužel asi jsme trošku měli změnit trošičku rozestaň nebo trošku se zatáhnout, protože jsme chtěli hrát pořád, ale I tak prostě jsme opět dostali hrozně lacený góly a myslím, že teď už jsme v takové krizi, že prostě nám musíme to zlomit, prostě vyhrát nějaký zápas a věřím tomu, že se zase chytneme, ale teďka prostě po dnešku si myslím, že jsme neodehráli zase tak špatný zápas, ale je to pořád to samý, jsme bez bodů a je to jenom na nás, aby jsme se z toho dostali. Takovýhle zápas a po takovém průběhu se hodnotí strašně krásně a strašně děkuju klukům, že otočili zápas. Děkuju klukům, kteří tady dneska prostě byli, protože naše marotka je opět zase strašně velká. Jo, to je prostě vybojovaný vítězství kluků prostě. Tak věděli jsme, že nás čeká těžký utkání. Královice nevyhráli, jestli se nepletu, 5 zápasů, tohle byl 6. zápas. Věděli jsme, že už prostě to chtějí zlomit. My jsme problém měli se sestavou. Omluvilo se spousta hráčů, měli jsme na střídání kluky, kteří normálně nenastupujou a odbojovali jsme to. Když už jsme prohrávali 3-1, tak jsme čekali, že už to prostě asi bude těžký aspoň vyrovnat a nakonec se podařilo ze štěstím vyhrát. Dneska asi vyhrál šťastnější a nejlepší tým. No samozřejmě to není to doma naše domácí prostředí, ale třeba dneska už ta tráva byla mnohem lepší, takže dneska absolutně se na to nemůžeme vymluvit. Samozřejmě to hřiště je menší, jakoby naší hře to nesedí, ale prostě je to pro našeho soupeře je to samý, takže jako na to vymlouvat se určitě nebudeme. Prostě všichni jsou z toho smutný, ale prostě víme, že je to takovýhle chvilky ten fotbal někdy přináší a je jenom na nás, jak rychle se z toho dostaneme. Vlastně na začátku sezóny jsme měli 11 lidí zraněný, nemocný, 2 na dovolený. A teďko vlastně, když dneska jsme tady měli na lavici 2 náhradní golmany, jo, takže to jádro vlastně toho Ačka tam vlastně zůstalo, jo, takže to je asi takový ten tým a trošku jsme museli změnit herní styl, než jsme hrávali. Hrajeme víc ze zajištěný obrany, i když dneska ty 3 goly tomu neodpovídají. Myslím, že nikdo v klubu neví prostě, jak je tohleto možný, protože si myslím, že pořád manšaft máme stejný, pořád k tomu přistupujeme stejně, není to o nějakém, že když už nám trošku odešla ta špice toho přeboru, že bychom nechtěli vyhrávat, naopak jsme měli pořád jakoby motivaci být nejdřív na koupání, pak se bojovat o to druhé místo, takže to vůbec není, že bychom už jakoby vypustili to, prostě chceme se znova do toho dostat a prostě vyhrát ten zbytek zápasů, co nás ještě čeká. A já myslím, že je to absolutně v té soutěži jedno, jestli někdo prohraje 3x, 4x, tady je každý asi schopný porazit každýho. Jo, prostě asi Královice prostě mají teď nějakou deku, ale viděli jste sami, že prostě v ten moment Královice jsou prostě vynikající tým, který prostě, že 4x, 5x prohrál, hol to někdy přijde, ale prostě to je asi jejich smůla, nebo já nevím. Změnilo se pojetí hry, víc bojujeme, snažíme se hrát s větším nasazením a urvat to bojovností, když to nejde fotbalovostí. Tak jako my chceme jít do každého zápasu, prostě chtít si zahrát, chtít vyhrát, jo, a jak jsem říkal v zimě v nějakém rozhovoru, než teda se mi zranili všichni tyhle ty lidi, takže bychom chtěli hrát někde kolem 5. místa, jo, takže jako jsme tam trošičku, dá se to tam možná dohnat teď díky tomu vítězství. Tak, kdybychom hráli ligu, tak řekneme, že zkusíme poháry, ale asi chceme teď se fotbalem bavit a nedělat ostudu hájům ani sami sobě.